Slyšme svaté evangelium, pokoj všem. Od Matouše svaté evangelní čtení. Zavrvě, Pane, sláva Tobě. Pozor mějme. Řekl Pán učeníkům svojím, kdožkoliv vyzná mne před lidmi, vyznám ti já jej před Otcem svým, kterýž je v nebesích. Kdož by pak mne zapřel před lidmi, zapřím ho i já před Otcem svým, kterýž je v nebesích. Kdo miluje otce nebo matku více nežli mne, není mě hoden. A kdož miluje syna neb dceru více nežli mne, není mne hoden. A kdož nebere kříže svého a nenásleduje mne, není mne hoden. Tedy odpověděv Petr řekl jemu, aj my opustili jsme všecky věci a šli jsme za tebou, což pak nám bude. Ježíš pak řekl jim, amiň pravím vám, že vy, kteří jste následovali mne v druhém narození, když se posadí syn člověka na trůnu velebnosti své, sednete i vy na 12 trůních, soudit se 12 pokolení izraelské. A každý, kdož opustil by domy, neb bratry, neb sestry, neb otce, neb matku, neb manželku, neb dítky, neb pole pro jméno mé, stokrát více vezme a život věčný dědičně obdrží. Mnozí pak první budou poslední a poslední první. I Syna, i Svatého Ducha. Amen. Kristus voskrese. Dnes, bratři a sestry, v tuto první neděli po veliké a svaté padesátnici svatá církev naše pravoslavná oslavuje. A my tedy jako její údové společně se všemi ostatními oslavujeme svátek všech svatých. Kdo jsou svatí? V prvních dobách křesťanských a můžeme to číst v písmu, se následovníci Kristovi, jeho učedníci, ti, kteří ho přijali za svého pána a mnozí z nich byli svědkové jeho utrpení, jeho pohřbení, jeho zmrtvých vstání, jeho na nebe vstoupení, chodili s ním, rozmlouvali s ním, viděli jeho zázraky. Nazývali se mezi sebou svatí.
Svatí, protože přijali za svůj program svatost a požehnání od toho jediného a skutečného svatého a toho nejsvětějšího, totiž od samotného Boha v Kristu Ježíši. A přijali svatého ducha. Nazývali se tedy svatí. Člověk by si řekl, svatý je člověk, který nemá žádnou chybu. Člověk, který se nedopustil žádného hříchu. Člověk, na kterém není žádná skvrnka. A to by bylo naivní, bratři a sestry. V té modlitbě za zemřelé, když panichidu sloužíme, se modlíme tato slova, ty jediný jsi svatý. Ty jediný jsi svatý. To říkáme o Pánu. Není člověka, jenž by živ byl a nehřešil. Takový člověk neexistuje. Ty jediný jsi svatý. Svatý tedy není ten, který se nikdy nedopustil žádné chyby, to by nikdo svatý nebyl, který nikdy neučinil žádný hřích. To by nikdo svatý nebyl. Ale svatý je ten, který přijal požehnání a dar ducha od našeho Boha. A žije podle božích přikázání. A jestliže žije podle božích přikázání, podle příslibu samotného Pána mu náleží místo v nebeském království, bratři a sestry. Podmínka tedy proto, aby se člověk připojil k těm všem svatým, které dnes oslavujeme, je, aby je následoval v jejich následování Ježíše Krista. A následovat Krista znamená žít podle toho, jak on nás vybízí, jak on nás vyzývá. Víte, mnohokrát jsme tady v tomto chrámu mluvili o tom, že je třeba, myslíme-li to se svým spasením, skutečně, vážně, že je třeba žít život podle svatých božích přikázání. A taky jsme mnohokrát připomněli, že ta svatá boží přikázání našeho Pána najdeme kde? Najdeme je v písmu svatém. Proto, kdo nečte písmo, ten nemůže ani znát svatá boží přikázání, tudíž podle nich sotva může žít, tudíž bohužel sotva může dědičně získat boží království. Minulý týden na té naší svaté hoře, hoře svatoklimenské, modlili jsme se onu nádhernou večerní svatodušní bohoslužbu. A přijeli tam také naši bratři a sestry z okolí Brna. A jsou tam dobří lidičkové a zbožní a také pilní. A oni vědí, někteří, že ta svatá boží přikázání jsou mnoha nám pravoslavným ještě stále neznámá, protože evangelium nečteme a tudíž podle evangelia nežijeme. Schválně odpovězte si každý sám pro sebe teď. Tak vnitru, v tichu, když jste naposledy doma otevřeli svaté evangelium. A tak přeložili takové malé dílko do českého jazyka a nazvali ho Život podle evangelia. A asi jste, ti, kteří jste tam byli na té hoře svatoklimenské, si tuto velice útlou knížečku, spíše brožuru,
odnesli domů. A ona není žádným literárním dílem nějakého autora tady ve světě, ale ten, který je tu v tiráži jmenován, je tady jmenován jako ten, který sestavil tyto texty. A sestavil je podle písma svatého. A rozdělil ten text této knihy podle evangelních přikázání, která se vztahují k životu křesťana. A stejně jako velmi mnozí svatí otcové rozeznali v tom svém duchovním zápase o spásu vlastní duše 8 hlavních vášní, které se pak ještě dělí na různé odnože, a proti ním nalézali v písmu a v tom zápase 8 cností, taky sestavitel této útlé knihy postavil celý ten text na těch 8 vášních a proti ním zbraně 8 cností a k ním nalezl v písmu svatém to, co se k ním vztahuje, ona Boží Pánova přikázání. A proto velmi vřele doporučuji vám všem, abyste s tou brožurkou pracovali. Tam naleznete jasnou zprávu o tom, že život křesťana není nějaká romantika, že to není žádný sentiment, že to není nějaký životní styl. Z toho textu vám bude zajisté jasné, že život křesťana je zápas. Každodenní, neustálý, nikdy neustávající zápas. A zajisté, když budeme k sobě upřímní, nalezneme bratři a sestry sami ve svém nitru při upřímném, pravdivém pohledu ty vášně, které opanovaly anebo okupují naše srdce a komplikují nám život. A mnohdy skrze nás komplikují život i těm, kteří jsou s námi spojeni. A všechny ty vášně jsou vlastně duchovní nemoci. A léčení těch duchovních nemocí se děje skrze usilování o ty protijedy, protiléky, respektive léky. A to je těch 8 cností. A ta cesta k ním je popsána v Božích přikázáních. Pán nám jasně řekl, co máme činit, abychom mohli zápasit s temnotou v sobě, s vášněmi v sobě, s útoky nepřítele, hlavně toho neviditelného, totiž satana a jeho služebníků démonů, kteří vzbuzují vášně v člověku. Popsal nám, jak bojovat a jakými zbraněmi, abychom ten boj mohli vítězně dovršit. Takže vám tu knížku, útlou knížku, doporučuji. To takový výcuc, který je životodárný, když ho vezmeme vážně. A o to, bratři a sestry, jde. Aby to naše svaté pravoslaví, které žijeme, aby jsme ho žili opravdově. Aby se naše víra stala vírou opravdovou. Aby naše návštěvy chrámu, náš modlitební a bohoslužební život, jak ten liturgický, tak ten soukromý, aby nebyly formální, protože nás to někdo naučil. Třeba. Ale aby to byl skutečný náš život, náš zápas. Zápas za naše vysvobození z moci knížete tohoto světa. Aby to byl opravdový život a zápas za vysvobození od toho starého člověka, který v nás tříme, který nás poutá a který nám brání v tom, aby se před námi otevřely
ty nesmírně široké obzory ohromných potenciálů, které do nás Bůh vložil. Už jsme tu o tom nedávno mluvili, že v člověku se skrývají ohromné potenciály, nevyužité. A vášně, démoni, je skrývají před námi, je poutají, nedají jim, aby vytryskli. Evangelium svaté. Čteme ho na svatých liturgiích každou neděli. A vlastně na každé svaté liturgii čte se svaté evangelium. A proto opět, bratři a sestry, musíme připomínat a povzbuzovat, nečteš-li svaté evangelium, nemůžeš být pravoslavný křesťan. Vždyť člověk je v tom svém životě, ve světě, kde je nám jaksi přisouzeno žít, ve světě, který je pod mocí knížete tohoto světa, ať to někdo vnímá tak či onak, ale jest, svět ve zlu leží, jak říká svatý evangelista a apoštol Jan. V tom světě my jsme, bratři a sestry, jakoby neustále namočeni do nějakého otráveného roztoku. Útočí na nás svět. Už jsme tu mnohokrát vysvětlovali, co je to svět. Svět jsou zejména služebníci knížete tohoto světa. Jsou to lidé odpadlí od Boha, jsou to lidé odmítající Boha. Jsou to lidé, kteří slouží knížeti tohoto světa, aniž si to uvědomují. Jsou to lidé tělesní, kteří žijí pro tělesnost, kteří žijí pro požitek, kteří žijí pro dočasné, pomíjivé záležitosti a věci, ona pozlátka. Kteří se chytají do těch pastí ďáblových, který je chytá na nejrůznější množství všelijakých nabídek a možností, nepřeberné množství, besvět. A my v tom světě jsme přiotráveni, my v tom světě neustále obnovujeme ty své vnitřní nemoci. A proto je potřeba je léčit, zejména na svaté liturgii, svátostmi, svatotajinským životem. Se nespovídáš, tak to v tobě zahnívá. Asi vnitřně otrávený, jako vřet, když tam je prasklý, nevyléčený a šíří se ti krví do celého těla. To tělo je přiotráveno a může to končit i smrtí. Stejně tak člověk, který se nespovídá, bratři a sestry, duchovně odumírá postupně a to může končit smrtí. Člověk, který nepřijímá tělo a krev Krista v chrámu, je, co se duše jeho týče, podvyživený, strádá a může dokončit smrtí duchovní. Víte? A člověk, který nečte svaté evangelium, ten ztrácí úplně orientaci v životě. Ten se chytá všeho možného. Ten vidí ty cesty i tam, kde vůbec neexistují, anebo se vydává po falešných stezkách, které zahlédne v tom svém potemnělém nitru, protože nemá světlo evangelia, protože nemá orientaci. Svatotajinský život v církvi, život podle evangelia, neboli život podle svatých knih. Víte, evangelium to je kniha nad knihami. Nad tu knihu není. Kdybyste ztratili všechny knihy, co máte doma, kdybyste ztratili i vkladní knížky, dnes bychom asi spíše řekli, kdybyste ztratili své kreditkarty, ale zůstali věrní evangelium a to nosili sebou, tak možná budete trošku strádat na té životní úrovni. Možná schudnete, řekněme, ale zůstanete živí, zůstanete božími dětmi, zůstanete způsobilými pro věčný život se všemi svatými, které dnes oslavujeme, se samotným pánem a s přesvatou Bohorodicí. A o to nám přece jde, bratři a sestry. A tak život, který žijeme v církvi, život podle svatých knih, život podle evangelia, je tím jediným možným a správným životem, který člověka vede do Božího království. Jinak samozřejmě všichni mají svobodu a každý si může vybrat způsob života, jaký chce. A my nikomu nevyčítáme jeho způsob života, my nikoho nesoudíme.
ale jsme-li si vědomi, že tento život evangelní vede do Božího království, proč bychom vybírali jiný? To by bylo šílenství. Tak vás znovu nabádám a vybízím, čtěte, bratři a sestry, svaté evangelium, čtěte svaté knihy, čtěte apoštola. Víte, těch knih svatých, těch je vícero. Evangelium, to je top, to je vrchol. Ale my máme i další knihy. Třeba od příštího týdne, od příští neděle, zase přijde ke slovu jedna liturgická kniha, která se jmenuje Oktoich, neboli osmihlasník. A my budeme v těch našich bohoslužbách, ve svatých liturgiích zejména, my budeme postupovat podle toho oktoichu, podle toho osmihlasníku. Příští týden bude takzvaný první hlas. Opouštíme tu květnou triodu, to je další kniha, která teď momentálně končí. A končí touto liturgii, která byla kterého hlasu, kdo to ví? Osmého hlasu. A ten osmý hlas církev, matka naše, moudrá, dnes nepředkládá jen tak náhodou. Ten osmý hlas je symbol onoho osmého nekončícího dne, dne spasení, věčného dne Božího království. Pak máme různé časoslovy, modlitevníky. Víte, náš mučedník Gorazd, episkop český a moravskoslezský, tam na Analoji Boční máme jeho ikonu. On, když tvořil ten takzvaný Gorazdův sborník, tak on se všeho vzal něco, protože bylo velmi těžké, aby národ ten, který po mnoha staletích už hojně ztratil povědomí o pravoslaví a po pravoslavné cestě ke spasení, bylo těžké ho hned ponořit naplno do toho přebohatého proudu, k té přebohaté trapeze svatého pravoslaví. A tak z těch svatých knih vybral ty podstatné věci a ty vložil do toho sborníku. Bohužel my dnes mnozí jsme u toho zůstali, u toho misijního jeho díla, toho přerodu od pohanů nebo neznabožců nebo jinověrců na pravoslavné křesťany. Přečtu vám kousek jednoho velikého díla našeho svatého otce Cyrila. Víte, to je ten otec druhý zprava vedle svatého arcibiskupa moravského Metoděje, který byl na počátku té naší písemnosti se svým bratrem a se svými spolupracovníky a sestavil slovanské písmo. A když to písmo sestavil, tak do toho písma také začali překládat právě ty svaté knihy. A když přeložili svaté evangelium, tak k němu svatý náš otec Cyril napsal předspěv. A v tom předspěvu svatého Konstantina Cyrila k slovanskému překladu čtvero evangelia, v tom on píše: nahé jsou všechny národy bez knih a nemohou zápolit beze zbraně s protivníkem našich duší, uchystané za kořist věčných muk. Nuže, národové, kteří nemáte rádi nepřítele a jste odhodláni mocně s ním zápolit, otevřete do kořán dveře rozumu, když jste přijali nyní zbraně tvrdou, kterou kovají knihy páně, hlavu ďáblovu mocně potírající. Neboť kdo přijmou knihy ty, moudrost, Kristus v nich mluví a duše vaše posiluje. Kousek předtím, na počátku, vy všichni,
kdož svých duší krásu vidíte a milujete a rádi byste temnotu hříchů zapudili a hniloby tohoto světa se zbavili, rajský život nalezli a unikli ohni horoucímu, slyšte nyní svým rozumem, slyšte všichni lidé slovanští, slyšte slovo. Od Boha přišlo. Slovo, jež krmí lidské duše, slovo, jež sílí rozum i srdce, slovo to, jež vede k poznání Boha. Víte, to je úžasné. V tom se vidí ta nesmírná hlubina našeho otce Cyrila a vůbec našich svatých otců. My tady tu fresku svatých sedmipočetníků nemáme jen tak náhodou. Víte, oni jsou naši duchovní rodiče, ti skuteční. Jestliže my je nebudeme následovat, jestliže s nimi nebudeme žít v obecenství, jestliže nebudeme vzývat, jestliže nebudeme prosit, jestliže se jim nebudeme klanět, jestliže jim nebudeme vyjadřovat vděčnost za to, že oni nás duchovně porodili, jaké budou bratři a sestry naše konce. Vždyť oni patří do té skupiny těch všech svatých a pro nás velmi významných svatých, možná těch nejvýznamnějších otců, bratři a sestry. Napsal svatý Cyril tato nádherná slova a vybízí nás, abychom zůstali věrní knihám. Víte, svatý Cyril neměl na mysli nějaké knihy, které my dnes po metrácích můžeme vozit z různých knihkupectví, různý brak a šunt, který vůbec ani nemá smysl, aby existoval a existuje možná pro obživu těch, kteří to píšou a taky možná pro vzbuzování vášní. Jsou i svým způsobem rozumné knihy, ale ve srovnání s tím brakem a šuntem jich není mnoho. Svatý Cyril měl na mysli knihy, které jsou světlo. Knihy, které vedou člověka k životu, tyto svaté knihy. A na prvním místě svatého evangelia. A ti všichni svatí, které my dnes oslavujeme, jsou svatí také proto, že žili život Kristův, že žili život s Kristem, že žili život podle svatých božích přikázání. A že ten život podle svatých božích přikázání měli za tak cenný a za tak rozhodující v jejich životech, že i ten svůj tělesný život neváhali položit, když bylo potřeba zůstat mu věrní evangelnímu životu, životu podle evangelia. Víte? Život podle evangelia. Kristus, apoštolé, všichni svatí. Tak kéž tam i my do té skupiny patříme, bratři a sestry. To přeju sobě, to přeju vám, to přeju celé naší svaté apoštolské církvi a vlastně všem lidem, tak jako Bůh jim to zajisté přeje. Ale abychom toho dosáhli, je třeba, abychom to naše svaté pravoslaví, to naše svaté evangelium, ta naše svatá Boží přikázání vzali skutečně na život a na smrt vážně. Amen. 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 Sláva Otcu i Synu i Svatému Duchu i nyní i prisno i vo věky věkov. Amen. Svatý, věčný pomiluj nás. Svatý Bože, svatý krepký, Святый.